hráčem utkání z pohledu AZ dneska jednoznačně Tomáš Křeš, autor dvou gólů. Tomáši, především gratulace k tomuhle střeleckému úspěchu, ale ze strany trenéra zazněla dneska i chvála na výkon, takže myslím si, že si odcházel z ledu jako jeden z těch nejspokojnějších AZťáků. Tak děkuju za vaši gratulaci a jako pravda, vyhrali jsme 4-2. Po dlouhé době jsem střelil gól, ale to je prostě maličkost a jako byl jsem rád a důležité byly ty tři body, co jsme vyhráli a musíme se hrvat do každý další bod teďko. Kdybychom se měli vrátit těm tvým střelným brankám, byla to ta první a čtvrtá, každá z úplně jiné situace. První bych řekl dobré nějakém takovém sehrání situace od mantinelu na střed hřiště, kde si ty čekal, jak bys ty popsal to své zakončení. Moc času jsi tam neměl na tu střelu někam do horní části branky. No, jsem tam neměl vůbec žádný čas, já jsem prostě zavřel oči, placl to tam, doufal, že se tam doletí. A naštěstí se tam spadlo, takže jsem byl rád. Ten čtvrtý gol si dal v oslabení po breaku s pěkným zakončením, takže co k tomu říct? Tak hlavně štěstíčko pomohlo, jako už jsem si vyzvěřil u toho, taky pokryl jsem si to, říkal jsem, dám mu to doleva, dal jsem to doleva a byl jsem rád. Ty jsi byl v těch posledních zápasech tak jako na hraně sestavy, nebo moc toho prostoru na ledě si třeba nedostal, když se do zápasu dostal, pak tě zase zbrzdilo trošku zranění. Tohle tě musí asi hodně povzbudit do dalších zápasů, ten dnešní výkon a střelecký úspěch. Tak samozřejmě jsem rád za dnešní výkon, celý tým zahrál perfektně, trošku škoda té první třetiny, ale potom jsme se zvedli a začali jsme hrát. Jsem rád, že mi to pomohlo, jako tady tohle z toho, doufám, že prostě se dostanu do té sestavy nějak víc zase příště, ale to už je na trenére, jak se k tomu postaví a budu odvádět maximální výkon. Jak tě překvapil soupeř, nebo nepřekvapil? Přijel v hodně omezené sestavě s hodně mladými hráči, vzdoroval ale dlouho. Tak já se přiznám, že jsem to tak moc nestudoval, tu jejich sestavu, ale viděl jsem, že tam byli mladí kluci. Měli jsme zkušenější týmu, jako to jsme si řekli před zápasem. Vyhráli jsme prostě, myslím si, že zaslouženě, takže nevím, co k tomu dál říct. Další soupeř AZ, to bude úplně jiná liga, nebo úplně jiný styl, řekněme. Jedete na led jednoho z velkých favoritů, možná toho největšího na vítězství ve Zemlize, na led Českých Budějovic, takže jak se těšíš na zápas s Motorem v Budvar Areně? Tak já se těším určitě hodně. V Budějovici je to vždycky parádní zápas, chodí plná hala, fanoušci jsou tam výborní, je to skvělý hokej, hraje se prostě nahoru dolů, ale jedeme tam sice jako outsideri, ale doufám, že prostě k tomu postavíme tak a nějaké body tam urveme konečně. Děkuji za rozhodat, se ti daří v dalších zápasech. Díky. Děkuji, Tomáš.